Letecké muzeum Kunovice bylo založeno v roce 1970 členy Slováckého aeroklubu Alojzem Hráčkem a Jiřím Markem. Zpočátku bylo budováno jako muzeum letounů vyrobených či vyráběných pouze v závodě v Kunovicích. Posléze se letecký park rozrostl také o stroje z jiných závodů. Vůbec prvním letounem muzea se tak stal L-29A Akrobat, který sem byl získán z aeroklubu Jaroměř. Mezi dalšími exponáty byly letouny C-11 Jakovlev nebo LF-109 Pionýr. V současné době stojí na ploše muzea 21 letadel a vrtulník MI-4. Muzeum bylo nejprve umístěno v areálu tehdejšího národního podniku Let a pro běžného návštěvníka bylo tudíž prakticky nedostupné. V roce 1985 se přestěhovalo na pozemek vedle stojánky továrního letiště. V roce 1991 bylo letecké muzeum opět přemístěno, a to do bezprostřední blízkosti Slováckého aeroklubu, kde sídlí dodnes.